Máme tady další úterý, takže nemůže chybět ani rozebráno. Výběr největších světových zápasů, ze kterých vždy vyberu jeden a detailně ho rozeberu. Tentokrát to bude duel mezi Arználem a Chelsea. Spolu s tím tady máme i rubriky Překvapení, Hvězda, Objev i Zklamání kola, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal TV. Mimochodem, na svém osobním účtu jsem vydal zhrnutí roku 2019, co všechno se mi stalo, byl to šílený rok, spoustu změn. Potkal jsem spoustu hráčů, Griezmann, Umtiti, Asensio, Valverde, Dembele a tak dále. No a odkaz na tohle video máte v popisku tohle videa, takže na to určitě mrkněte a zároveň tam i řeknu, co budu dělat v roce 2020, nebo na co se můžete těšit, protože tam hodně změn. Ale teď už pojďme na rozebráno. Výsledky Premier League Norwich Tottenham 2-2 West Ham Leicester 1-2 Barnley Manchester United 0-2 Arsenal Chelsea 1-2 Liverpool Wolves 1-0, Manchester City Sheffield United 2-0, Serie A, Cagliari Lazio 1-2, Sampdoria Juventus 1-2, Fiorentina AS Řím 1-4, Inter Janov 4-0, Atalanta AC Milan 5-0, Sassuolo Neapol 1-2, La Liga, Mallorca Sevilla 0-2, Barcelona Deportivo Alaves 4-1, Real Betis Atletico Madrid 1-2, Real Madrid Atletico Bilbao 0-0. Bundesliga, Hoffenheim Dortmund 2-1, Schalke Freiburg 2-2, Bayern Wolfsburg 2-0, Hertha Berlin Gladbach 0-0. Největším překvapením víkendu byl určitý výkon Ezila proti Chelsea a po dlouhé, hodně dlouhé době nehodnotíme Ezila pouze z negativního pohledu, ale taky ho chválíme. O víkendu proti Chelsea byl ale jako vyměněný. Poprvé v posledních třech letech to vypadalo, že ho fotbal baví a celkově to byl jeden z jeho nejlepších výkonů za jdeme tomu dva až tři poslední roky, což na jednu stranu o let s čemž vypovídá, když nedal gol ani si nepřipsal asistenci, ale v mezihře byl vynikající, dokázal zrychlit přechod útoku a celkově byl rozdílovým hráčem. Opravdu se mi jeho výkon líbil a chyběla tomu pouze asistence nebo střelený gol, který by jeho kvalitní výkon ještě více podpořil, každopádně bude zajímavý sledovat i do budoucna, jestli se Mesutovi na tenhle výkon povede navázat a znovu pod Artetou ožije. Za mě Výborný výkon, jo a tohle je fotbal netradičně. Kritizuju v drtí většině případů Ezila, protože si zaslouží být kritizovaný a nehraje dobře. Teďka chválím Ezila, protože si zaslouží chválit a hraje dobře, nebo odehrál jeden dobrý zápas. A takhle to bylo vždycky, neznamená to, jestli mám rád, nemám rád, ale je to čistě objektivně, hraje dobře, nehraje dobře. Když hraje dobře, dostane pochvalu, když nehraje dobře, dostane kritiku. Decit. A Ezil je takový téma, který vždycky bude kontroverzní. Teďka hrál skvěle, takže dostane pochvalu. I když já nepochybuju, že příště budeme řešit to stejný. Každopádně dejte mi vidět vy, co říkáte na výkony Ezila, nebo respektive tenhle jeden výkon Ezila a jestli má ještě šanci vrátit se do bývalé formy a třeba pod Artetou ožije jako jeden z hráčů základní sestavy. Hráčem týdne je za mě Georgino. Sice do utkání s Arsenálem přišel z lavičky, ale měl takový vliv na hru Chelsea, že jsem ho poprvé vyhlásil jako hráče týdne. Bez něj byla Chelsea bezradná, Arsenal je tlačil a jednoznačně přehrával, ale s nástupem Georgina se všechno změnilo a naprosto se otočil průběh zápasu. Nakonec k dokonalému výkonu v srdci zálohy přidal ještě vyrovnávací gol na 1, 1 ale na druhou stranu je potřeba zmínit, že měl být vyloučení za druhou žlutou kartu, kterou mu rozočí odpustil. Jednalo se o jednoznačný vyloučení, které rozočí nepochopitelně ignoroval a Jorginho teda mohl zápas dohrát, no a ve finále ho i rozhodnul. Jaký je váš názor na nevyloučení Georgina, respektive na to, že měl podle vás dostat červenou kartu? Dejte mi to vědět do komentářů. Objevem týdne bude talentovaný krajní back Tarek Lamptey z Chelsea, kterému je pouze 19 let a jednal se o jeho první start za Chelsea v letošní sezóně. Při svém debitu na mě udělal dojem a přestože má velkou konkurenci v podobě mladého Reece Jamesa, tak proti Arsenalu ukázal svůj potenciál a třeba i on jednou promluví do boje o základní sestavu pod Lampardem. Necháme se překvapit. Sklamání týdne naopak nemůže být nikdo jiný než Bernd Leno. Německý brankář ve službách Arsenalu převedl hrozivou minelu, když podskočil klíčový centr a dovolil Giorginovi srovnat na 1-1. Obrovská hrubka, která Arsenal stála zápas. Před touhle chybou vyhrávali, ale jedna hrubka je zlomila natolik, že nejenom dostali vyrovnávací gól, ale o pár minut později utkání kompletně otočil Abraham. Bohužel to jde z velké části na vrub Zápasem kola samozřejmě bylo londýnské derby mezi Arsenalem a Chelsea. Gunners měli výhodu domácího prostředí a nového kouče Artetu poprvé na lavičce. Pro ani jeden z klubů nebyla forma před zápasem ideální. Chelsea z posledních čtyř zápasů v Premier League třikrát prohrála. Arsenal na tom byl o něco lépe, ale taky tragédie, když z posledních pěti zápasů dvakrát remízovali a dvakrát prohráli. Co se týče základních sestav, tak Arteta zvolil ve svém prvním utkání formaci 4-2-3-1 a hned v sestavě udělal několik překvapivých rozhodnutí. Na pozici levého beka dostal šanci talentovaný Saka, který je ale za normálních okolností křídelník. V základní sestavě dostal příležitost také Mesut Ezil, což je vzhledem k jeho výkonům za posledních pět let celkem velký překvapení, protože předváděl dlouhodobě vyrovnaně tragický výkony, přesto od Artety dostal šanci a překvapilo mě taky pravý křídlo, na kterém dostal přednost Nelson před Pepem, jenž zůstal pouze na lavičce náhradníků. Naopak Lampard zvolil formaci se třemi stopery, Rudiger, Zouma, Tomory, běhavou dvojicí uprostřed zálohy Kante, Kovačič a pouze na lavičce zůstal tedy tvůrce hry Giorgino, no a ve finální fázi se o góly měla postarat trojice Mount, William, Abraham. Lepší vstup do zápasu měl jednoznačně Arsenal, byl agresivnější, hladovější a bylo na nich vidět, že chtějí vyhrát, zatímco Chelsea působila zakřiknutým dojmem a byla překvapena z agresivity, se kterou do utkání vletili hráči Arsenalu. První šanci zápasu měla přesto Chelsea, dostal se do ní Mount po chytře rozehráném přímém kopu, ale bohužel pro něj dostal přihrávku od Williana příliš pod nohu takže nemohl zakončit s maximální razancí a střelu bez větších problémů Leno zlikvidoval. Hned z první šance Arsenal však udeřil. Ezilův Froch prodloužil na zadní tyč Chambers, který vyhrál hlavičkový souboj s Tomorim, no a na zadní tyč už čekal osamocený Aubameyang, kterého pro změnu nepohlídal Emerson. Do další velké šance se dostal Lakazet, ale sklepnutí Auby nespracoval dobře a nakonec mu míč stihl vypíchnout Kante. Výkon Chelsea v prvních 30 minutách byl příšerný. Nedokázali si souvisle přihrát, ztráceli míče po individuálních chybách, chyběl jim jakýkoliv nápad, zkrátka byli naprosto katastrofální. Arsenal je totálně přejel, ale i přes velkou převahu se gólově prosadili pouze jednou po hlavice Auby. Ve 33. minutě ale přišel klíčový moment zápasu. Lampár si uvědomil, že má jeho Chelsea problém a zároveň se to nebál přiznat a udělat změnu. Ze hry stáhl Emersona, místo něj přišel Giorgino. Formace se tedy změnila na 4-3-3 s tím, že pozici levého beka místo Emersona zaujmul Aspilicueta a na pravou stranu obrany se přesunul Tomori. Giorgino samozřejmě zaujal pozici uprostřed hřiště a celé hře začal šéfovat. Podstatné ale bylo, že se Lampard k téhle změně hlavně odhodlal. Není příliš časté, že byste viděli střídání v prvním poločase. O to více cením odvahu Lamparda se do podobného rozhodnutí pustit v ostře sledovaném derby. U spousty velkých trenérů kritizujeme, že na změnu čekají příliš dlouho, bojí se udělat klíčové rozhodnutí a nebo si toho během zápasu možná vůbec nevšimnou. Lampard už ve svém úvodu trenérské kariéry začíná ukazovat, že se velkých rozhodnutí nebojí a takticky vypadá velice vyspěle. No a my uvidíme co přinese budoucnost. Ještě v prvním poločase měl velkou šanci po rohovém kopu Zouma, ale ve skluzu míč bohužel netrefil a pouze promáchl. Další šanci měl znovu Auba, ale tentokrát trefil pouze boční síť. Ze strany Chelsea se v dobré příležitosti objevil Tammy Abraham, kterého našel nápaditou přihrávkou mladíček Lamptey, ale zakončení Abrahama zblokoval včasným skluzem David Lewis. Klíčový moment zápasu ale přišel v 76. minutě, když Jorginho fauloval Genduziho, který se řídil do protiútoku. Na samostatném faulu by nebylo nic speciálního, pokud by už Jorginho nedostal předtím žlutou kartu a za tenhle zákrok měla jednoznačně následovat druhá žlutá a poté červená karta. Tady není ani prostor jako nějak pro diskuzi. Máte rozhodnutí, kde si nejste jistý, ale tady není absolutně o čem. Jasná červená karta a doteď nechápu, jak to rozhodčí mohl ignorovat. Totální alibismus a strach udělat klíčový rozhodnutí ze strany hlavního sudího. Zároveň vzhledem k tomu, že se nejednalo o přímou červenou kartu, tak do celé situace nemohl zasáhnout VAR. Pokud se tedy jedná o druhou žlutou kartu, tak není v kompetenci video rozočího, aby se k celé situaci vyjadřoval. Takže i když si myslí něco jiného, tak nemůže říct vůbec nic rozhodčímu. Neže nechce, ale on reálně prostě nemůže, je to zakázaný, vůbec mu k tomu nesmí nic říct ani zpětně. Tohle už jsme tady taky řešili víckrát, jestli je to správně nebo není to správně nastavený a tady se ukázalo, že by VAR určitě pomohlo, protože nevěřím tomu, že by tohle jakýkoliv jiný rozhodčí ignoroval a nechal Georgina zápas dohrát. Samozřejmě je to zase druhý faktor, že se nemůže řešit každá žlutá karta, jo, je už to něco co zkrátka je složitý na nějaký posouzení, ale já si myslím, že tohle je na samostatný podcast, kde by se tohle dalo rozebrat ideálně s nějakým rozočím, ale dneska to necháme tak, zkrátka VAR k tomu nesmí nic říct. No a jak už jsme zvyklí, fotbalový bůh má smysl pro humor, stejně jako já, je to vtipálek. A faktor Giorgino byl v následujících momentech naprosto rozhodující. Josie kopala relativně banální standardní situaci, jenže na první pohled jasnou situaci dokázal zkomplikovat německý brankář Leno úplně sám sobě, když centr nepochopitelně podskočil, míč se tedy dostal až k osamocenému Giorginovi, který ho uklidil do odkryté branky a srovnal na 1-1. No a aby toho nebylo málo, tak Chelsea se v zápětí povedlo utkání otočit, když protiútok vedla dvojce Abraham Willian. Už to vypadalo, že se Willian dostal mimo střelecký úhel, ale přihrávkou ještě našel Abrahama, který dostal od Mustafyho příliš mnoho prostoru, nechal ho, aby se otočil a Abraham následně trefil prostor mezi nohami Lena, zvýšil na 2-1 a ukončil se na Arználu a zároveň i první zápas Artety v pozici hlavního kouče. Pro Arsenal to byl velice krutý výsledek, protože v prvním pole čase naprosto dominovali, byli jednoznačně lepší a efekt Artety byl okamžitě viditelný. Dokonce i Ezil vypadal, že ho fotbal baví a hrál skvěle, jenže ve finále to byl starý špatný Arsenal. Zase ho srazili chyby v defenzívě a dva úplně zbytečné góly. Na druhou stranu nesmíme zapomínat ani na šílenou hrubku hlavního sudího, který měl vyloučit za druhou žlutou kartu Georgina. To se však nestalo a londýnské derby teda vyhrála Chelsea v s Lampárnem, který si zaslouží obrovský Pochvalu za střídání Georgina a taktické uvědomění ještě během zápasu. Já teďka půjdu trošku mimo téma, ale chtěl bych se vrátit k zápasu Liverpool proti Lestru z minulého kola, které v tomhle videu nezmiňujeme a Liverpool suverénně vyhrál 4-0, ale ona to ve finále vůbec nebyla jako nějaká náhoda. Takticky v zápase naprosto propadl Rogers, a přestože si zaslouží obrovskou pochvalu a jednoznačně odvádí letos v Lestru fantastickou práci, tak prohra s Liverpoolem jde na jeho vrub. Už několikrát jsem ve svých videích zmiňoval, že Liverpool je nejsilnější v křídelních prostorech. Především co se týče krajních beků. Křídla Mané se Salahem se sice často stahují do středu hřiště a snaží se rozhodit obranu nebezpečnými náběhy, ale neméně důležitou součástí jsou pro Liverpool krajní beci Arnold s Robertsnem naopak střed hřiště tak kreativní zase není a největší nebezpečí tedy přichází z křídelních prostorů. No a co udělal Rogers? Na levý křídlo postavil medizna, čistě středního záležníka, který přirozeně není tak rychlostně vybavený jako klasičtí křídelníci. Jednak svého nejlepšího hráče dal mimo post, takže se oslabil uprostřed hřiště a odebral si velkou část kreativity, ale zároveň vystavil Medizna k rychlostním soubojům s Arnoldem, ve kterých jednak nemá šanci a zároveň zbytečně ztrácí síly. Bylo vidět, že se v zápase prakticky k ničemu nedostal, navíc dával Arnoldovi příliš mnoho prostoru, což bylo ve finále rozhodující pro celý průběh zápasu. Taktického pohledu Rodges se naprosto nepochopitelně rozhodnutí, když hrajete proti Liverpoolu, tak to zkrátka není možný. Nechci tady úplně rozebírat celý zápas, ale aspoň takhle jsem se chtěl krátce vyjádřit a poukázat na problém Lestru, respektive v tomhle jednom zápase. Co se týče celkové práce krajních beků Liverpoolu, tak uvažu o tom, že bych udělal celý video, protože se jedná o jeden z klíčových prvků klopova týmu, takže by to mohlo být hodně zajímavý. A stejně tak plánu taktický video o Lestru, takže v lednu to bude taky zajímavý a dostanete tam nějakou nálož taktických videí, protože ty vás ve finále baví nejvíc a mě ve finále za taky baví nejvíc psát. Teď už se ale přesouváme na tým týdne, který začínáme Fabiánským z West Hamu který proti Lestru chytil penaltu de Mario Gre. Celkem si připsal 6 úspěšných zákroků a přestože jeho West nakonec prohrál 1-2, tak Fabiánsky patří do mého týmu týdne. Pravý vek bude už klasicky Arnold, proti Wolves sice nebyl tak dominantní jako s Lestrem, kde celý zápas doslova ovládl, ale znovu patřil k tomu nejlepšímu na hřišti. Pro své spoluhráče vytvořil 4 golové šance, kopal několik nebezpečných rohů a defenzivně byl na své straně také vynikající, čímž přispěl k čistému štítu a vítězství Liverpool. Prvním stoperem bude Šár z Newcastle, který proti Evertonu vyhrál sedm hlavičkových soubojů a svůj skvělý výkon navíc podpořil střelenou brankou, což také znamenalo jediný gol Newcastle v celém utkání. Druhým stoperem bude už klasik. Van Dijk z Liverpool. Rád bych se občas dal i někoho jinýho, ale on je zkrátka tak dominantní, že já ani nemám na výběr. Další čisté konto a naprostá jistota pod jeho vedením defenzívy. Levého beka zaujme Zinčenko z Manchester City. Konečně se uzdravil a po vleklých problémech je znovu zpět. Proti Sheffieldu ukázal, proč před zraněním patřil do základní sestavy. Pět úspěšných obraných zákroků, ale také dvě vytvořené šance pro své spoluhráče, no a klasicky silný v kombinaci. Defenzivního záložníka zaujme hráč kola Giorgino a před ním bude už zase De Bruyne, který se proti Sheffieldu jednou prosadil sám a na druhý gol přihrál. Zkrátka Kevin je letos nezastavitelný. Vedle něj dostane prostor uprostřed hřiště Aaron Moy z Brightonu. Proti Bormutu se také prosadil gólově, ale navíc pro své spoluhráče vytvořil luxusních pět gólových šancí a pomohl tak Brightonu k důležitým třem bodům na domácím hřišti. Pravé křídlo zaujme Marés z Manchester City. Ten si branku sice nepřipsal, ale na jednu přihrál Kevinovi a zároveň pro své spoluhráče vytvořil dvě šance a hlavně neustále byl pro obranu soupeře nebezpečný. Třikrát navíc obešel svého protihráče v individuálním souboji. Druhé křídlo zaujme Rashford, ten se také prosadil golově, navíc trefil brankovou konstrukci a celkově obešel protihráče dokonce šestkrát, což si z nich udělal takový menší slalom. V útoku už bude číhat Calvert Luen, který se znovu trefil dvakrát a zajistil tak mu další vítězství jako hlavnímu trenérovi Evertonu, tentokrát proti Newcastle. No, vy mi do komentářů, jak by vypadal váš tým týdne a zároveň nezapomeňte, že máte odkaz na moje nový video, ve kterém jsem zhrnul rok 2019, tak se na to určitě mrkněte a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.